Blížící se konec roku je příležitostí k ohlédnutí. Využili ji také kroupští hokejisté. V hokejovém klubu za 2,5 roku, od kdy došlo vlastně ke změně ve vedení, se odehrálo mnohé. Změnil se přístup Českého svazu ledního hokeje v podpoře hokejového klubu Kralupy nad Vltavou. Zásadní změnu přinesla i spolupráce s městem Kralupy nad Vltavou, protože město začalo více a ve smyslu důležitosti podporovat kralupský mládežnický a dětský hokej, takže ta podpora od města za ty 2,5 roku je také velmi významná a užší spolupráce s Středočeským krajem také přinesla v podstatě peníze na zkvalitnění trenérského štábu a týmu v Kralupech i toho materiálního zázemí. Takže to jsou ty tři základní změny, které v Kralupech proběhly. Díky této podpoře bylo zkvalitněno materiální zázemí, získá na výstroj i trenéři pro mladé hokejisty. Město poskytuje ročně 1 000 000 korun na úhradu ledu dětí a mládeže. Kdyby štáme na modrou střídat, hrajeme, musí to, nesmí to zasvonit, jo? Gól platí jenom. Díky součinnosti se Středočeským krajem byl zdejší oddíl zařazen do hokejového centra mládeže ve spolupráci s Kladenským sportovním gymnáziem. Z této podpory se čerpají odměny i na trenéry a hradí se materiální potřeby k úhradě chodu oddílu, například drezy. Základnu hokejového klubu se nám daří navyšovat kontinuálně právě díky podpoře od Českého svazu ledního hokeje. Máme připraveny výstroje pro téměř každého začínajícího hokejistu na 3 měsíce. Půjčíme každému malému klukovi či holčičce hokejový výstroj kompletní od bruslí přes hokejku, veškeré těch potřebné chrániče až po přilbu, takže 3 měsíce děti mohou v podstatě bezplatně zkoušet, zda je hokej bude bavit. Za účelem zvýšení zájmu o lední hokej chystá hokejový klub četné aktivity pro veřejnost, hlavně děti, spojené s výukou bruslení. Třeba říjnovou akci Pojď hrát hokej. Byli získáni výborní trenéři mládeže, mistr světa z roku 2000 Michal Broš nebo Lukáš Majer, který s mladším dorostem vede ligovou tabulku. Ocenění hodná je i součinnost rodičů dětí s klubem, kteří se zapojují do tréninku na ledě se svými ratolestmi. Přibývají děti na ledě, tohle to je kategorie 2. a 3. třídy a vidíte tady zhruba 35 dětí, které tady se účastní tréninku. Takže za ty 2, 2,5 roku, kdy se ten hokej v Kralupech daří měnit, tak přibylo do dětských kategorií zhruba 45 dětí, což je velmi zásadní počet a daří se nám i trošku bourat to kliše otřepané, že hokej je drahý sport, protože nás svaz i město i kraj zásadním způsobem podporují a my tak můžeme hokej zpřístupňovat širší veřejnosti a i více dětem. Součástí strategie kralupské hokejové renesanční vlny, tvořené projektem Restart, bylo od počátku zpřístupnění zimního stadionu a jeho zázemí, včetně venkovního areálu a malé sportovní haly, zdejší veřejnosti. Vedení oddílu ledního hokeje přilákalo na kvalitní akce. Hrála zde česká reprezentace do 16 let a do 18 let, jmenovat lze velkou exhibici českých hokejových hvězd. V rámci Dnů Kralup zde hrála reprezentace veteránů České republiky s výběrem, ve kterém se sešli olympijští vítězové z Nagana. Ručínský, Straka, Vykoukal a Nedvěd. Když se podíváme na kralupskou brusličku, která byla 27. listopadu, tak tady na ledě bylo 50 dětí, prostě malých, kteří projevili zájem o hokej a prohání se tady každou sobotu neděli. Začínající hokejisté ve věku 4, 5, 6 let na jedné půlce, kteří už trénují, a na další něco jako by veřejné bruslení, kde kralupští trenéři hokejoví učí děti bruslit. Další velkou akcí pro veřejnost náborového charakteru bude 29. ledna Pojď hrát hokej, kdy se do tréninku dětí zapojí hráči slavných jmen. Patronem akce bude Michal Broš. Hodně mě zaujalo tadyto zázemí, pamatuju si Kralupy, řekněme v dobách největší slávy, kdy se hrálo o postup do extraligy. Spousta mých kamarádů, mých spoluhráčů, bývalých Kralupama prošla, takže vím, že tady tohleto prostředí má potenciál, zázemí skvělý, vedlejší plocha, atletické areál a tak dále, všechno na jednom místě, což nemůžou kolikrát říct ani daleko větší oddíly. A co říkají o svém oblíbeném sportu svěřenci trenéra Broše? Mně se líbí hokej, protože tam jsou hodně střel a brusí se tam. Mně se nejvíc na hokeji líbí góly a chtěl bych se zlepšit bruslení. Mně se na hokej hrozně líbí, že můžeme bruslit a nemusíme běhat jako ve fotbale a můžeme dávat hodně gólů. A taky bych chtěl zlepšit taky hodně gólů. Mně se nejlíp ví,
líbí na hokeji, že můžeme dávat góly a všechny různé věci. Ještě chci zlepšit všechny střely, které budu ještě mít. Mně se líbí, že prostě, že dáváme góly, vyhráváme zápasy a chtěl bych se zlepšit, že bych chtěl být jako Jaroslav Hlinka ze Sparty, protože mám číslo 17.